každém včelím úlu se odehrávají miliony příběhů. Sledujte jeden z nich. Je to příběh včely, která přispěla k utužení vztahu mezi svým rodem a lidmi. Vztahu starého jako lidstvo samo. Včela medonosná patří k několika málo druhům hmyzu, které se člověku podařilo úspěšně domestikovat. Pohled do života jedné včely nám pomůže odhalit organizaci společenství, která jsme obdivovali a chovali po mnoho staletí. Žádného jiného hmyzu jsme si nikdy nevážili tolik jako drobné a ušlechtilé včely medonosné. Nova uvádí včela jménem June. Takhle se rodí nová včela. Její matka jí nikdy žádné jméno nedala, ale my jsme se rozhodli pokřtít jí jménem June podle měsíce června, kdy přišla na svět. June se narodila jako včelí dělnice, to znamená, že se po celý život bude starat o blaho celého úlu. Pohled do jejího krátkého života nám umožní pochopit složitost organizace včelího společenství. Brzy poté, co přišla na svět, začne June plnit svůj první úkol. Čistí odchovné buňky, aby byly připraveny pro narození dalších dělnic. S přibývajícím věkem bude June plnit ještě řadu dalších úkolů. Některé z nich ji zavedou i mimo rodný úl. Práce je jejím osudem. Když je první úkol splněn, čekají na June další voskové komůrky, které je třeba vyčistit. Aby mohla pracovat, musí June jíst a v tomhle životním období zvlášť. Asi 10 dnů bude trvat, než se v jejich útrobách vyvinou všechny orgány jako u dospělé včelí dělnice. Během těchto 10 dnů jí June pil, aby získala co nejvíc výživných bílkovin. Pokud by se jí to nepodařilo, byl by její život velmi krátký. June má štěstí, její společenství je silné a voskové buňky jsou plné pilu. Život pro June začíná slibně. Včely se od doby před 50 miliony lety, ze které pocházejí jejich nejstarší známé zkameněliny, příliš nezměnily. Dnes žije na světě kolem 10 druhů včel tvořících med. Nejpočetnější z nich je včela medonosná, druh, k němuž patří June a její sestry. Včelaři mají včely medonosné nejraději, protože vytvářejí velké množství medu. Právě med byl důvodem, proč se kdysi lidé začali o včely zajímat. První důkazy o sběru včelího medu pocházejí ze střední doby kamenné. 8000 let stará malba na stěně jeskyně ve východním Španělsku znázorňuje člověka vybírajícího med z hnízda divokých včel. Časem začali lidé na místo sbírání medu včely rovnou chovat. Nejstarší záznamy o prvních včelařích pocházejí ze starého Egypta z doby 2000 let před naším letopočtem. Jak se včelařství postupně vyvíjelo, měnila se i podoba úlů.
V nejstarších kulturních centrech na dnešním Středním východě se už 5000 let před naším letopočtem používaly velké hliněné nádoby. Ty zřejmě sloužily i jako úly prvním egyptským včelařům. První úly v severní Evropě byly budovány v kmenech stromů, v nichž včely přirozeně žily. Někdy koncem 1. století našeho letopočtu začali včelaři uřezávat kusy kmenů z hnízdy včel a přenášet je na vhodnější místa. Po tisíce let se pro chov včel používaly i pletené proutěné koše. Při plnění svých povinností, při čištění buněk se June setkává se včelami mnohem většími než je sama. Velikostí a obrovskýma očima se tyhle včely odlišují od všech ostatních. Jsou to Junini bratři, kterým se říká trubci. Ti v úlu nepracují ani nemají žihadlo. Trubci mají jediné poslání – oplodnit královnu. June se setkává i se svou matkou, královnou, obklopenou houfem pečovatelek. Všichni členové společenství se snaží, jak mohou, aby se královna těšila co nejlepšímu zdraví a síle. Jedině ona může klást vajíčka, z nich se vylíhnou noví členové kolonie. Královna je mnohem větší než její dcery. V jejím velkém zadečku se neustále tvoří obrovské množství vajíček. Královna naklade v průměru 1500 vajíček denně. Královna je v dobré kondici a tak je i Junina kolonie silná, dokonce až příliš silná. Nedlouho po Junině narození propuká v jejím úlu první krize. Velký počet dělnic se rozhoduje úl opustit. Zhruba polovina včel z celého společenství si odletěla hledat nový domov a vzali sebou i váhající královnu. Takové včelí revoluci říkáme rojení. K rojení dochází většinou na jaře a v podstatě se jedná o rozmnožování včelích společenstev. Pro včely je rojení dost riskantní akcí. Včely uprchlé z rodného úlu si musí rychle najít nový domov, protože na volném prostranství jsou vydány na milost a nemilost nepřátelům a hlavně počasí. A protože si sebou mohou vzít jen to, co unesou, nemohou vydržet dlouho. Včelí roj se může usadit téměř všude, třeba i na radlici nakladače. Rojící se dělnice lákají královnu. Když konečně usedne, celý roj se shromáždí kolem ní. Dále letí jen včely průzkumnice, aby všem našli nové místo k životu. Protože rojící se včely nemají ani med, ani larvy, které by bránily, chovají se velmi mírně a dají se snadno chytit. Když průzkumnice objeví vhodné místo, například dutinu v kmeni stromu nebo podobný úkryt, přesune se tam celý roj. Junina matka a její následovníci našli nový domov. Ale vybrali si špatně. Takhle volně v prostoru by včely nepřežily zimu.
Po přestěhování roje do úlu je jejich šance na přežití podstatně vyšší. Pro zbývající polovinu kolonie nastaly těžké časy. Bez královny June a jejich sester nemohou včely odchovávat nové dělnice, které by doplnily jejich řady a celé společenstvo by postupně vymřelo. Avšak včely jsou na takové události připraveny. Dávno předtím, než je královna opustila, připravili některé dělnice velké královské buňky. Vajíčka nebo larvy mladší 3 dnů jsou pak umístěny do těchto velkých buněk, vyplněných takzvanou mateří kašičkou, kterou dělnice vylučují z hltanové žlázy. Z těchto buněk se pak vylíhnou královny. Pouhých několik dnů poté, co z úlu uletěl roj, má June novou královnu. Než ale nová vládkyně bude moci začít klást vajíčka, z nich se vylíhnou nové dělnice, musí se nechat oplodnit. Kvůli tomu musí opustit úl a vystavit se predátorům a dalším všemožným nebezpečím. Královna pana vyrazí na 1 nebo více svatebních letů, při nichž ji pokaždé pronásleduje hejno trubců. Úspěšný nápadník doslova vystříkne své sperma do těla královny, přičemž se většinou smrtelně zraní, padne k zemi a zahyne. Královna se obvykle takto páří s několika trubci. Sperma zůstane uloženo v jejím těle a bude sloužit k oplodňování vajíček, která bude královna klást po celý svůj život. Junina královna se ve zdraví vrátila ze svatebního letu a kladení vajíček může začít. June je už týden a tak od prvního úkolu, čištění buněk, postoupila k dalšímu a tím je péče o larvy. Stala se chůvou. Mladé larvy jsou dělnicemi chůvami také krmeny mateří kašičkou, ale jen několik dnů, ne tak dlouho jako larvy budoucích královen. Včelí vajíčko potřebuje ke svému vývoji 3 dny. Chůvy, jako je June, se starají o to, aby čerstvě vylíhlé larvy byly čisté a dobře živené. Po vylíhnutí je larva krmena a roste asi 5 dnů, pak chůvy uzavřou buňku voskovým víčkem. V bezpečí uzavřené buňky se larvy během následujících 12 až 13 dnů zakuklí. Uvnitř kukly proběhne proměna larvy v dospělou včelu. V tomto stádiu života není povinností June jen starost o larvy. Také její veličenstvo si vyžaduje pozornost. June se musí probít celou pláství, než se přidá k dělnicím, které soustavně obklopují královnu. June královnu hladí tykadly a občas ji krmí. Královna se sice dokáže najíst sama, ale dělá to jen zřídka kdy. Pohodlnější je spolehnout se na mateří kašičku a med, přijímané z úst jejich opatrovnic. Venku prudce žhne slunce a to znamená, že bude velmi horký den. Když v létě teplota uvnitř úlu stoupne, znamená to pro jeho obyvatele vážné nebezpečí. K povinnostem June a jejich sester patří také udržovat v úlu stálou teplotu. Dělnice mávají křídly, aby povzbudili oběh vzduchu uvnitř úlu. Ale dnes je obzvlášť horko a teplota v úlu i nadále nebezpečně stoupá. Nejcitlivější vůči vysokým teplotám jsou vajíčka a larvy, budoucnost celého společenství. Larvy se normálně vyvíjejí při teplotě kolem 35 stupňů Celsia. Jestliže teplota stoupne jen o několik málo stupňů, larvy zahynou.
Dělnice vnímají teplotu velmi citlivě, dokážou zaznamenat rozdíl pouhé čtvrtiny stupně. Protože teplota stále stoupá, vylétají některé dělnice ven z úlu, tentokrát ne pro nektar nebo pro pil, ale pro vodu. June přebírá vodu od vracející se dělnice a pomáhá ji rozcykovat na plástev, zejména na tu část, kde jsou buňky s larvami. Poté June se svými družkami mávají křídly jako lopatkami větráků, aby se voda odpařovala a plástve se ochladily. Včelí klimatizace zafungovala. Nebezpečí je zažehnáno. Když jsou June 2 týdny, začne jí další povinnost – výroba medu. Je to nanejvýš důležitý úkol. Na medu závisí přežití celé kolonie. Jednoduše řečeno, včely medonosné by bez medu zahynuly. Pokud obsah cukru v tělní tekutině včely klesne pod 1%, včela nemůže létat. Proto musí každá včela před odletem na výpravu nejdříve načerpat energii. Má proto dobrý důvod. Tělo letící včely spaluje cukr 16krát rychleji než v klidu. Nutno dodat, že z energetického hlediska jsou včely velmi úsporné létající stroje. Průměrná dělnice uletí na jedno posilnění kolem 60 kilometrů, což v přepočtu znamená spotřebu 1 litr medu na 3 miliony kilometrů. Vracející se včela se setkává s June, předává jí svůj náklad nektaru a vrací se zpět pro další. Teď je na June, aby z nektaru vyrobila med. Přidá k nektaru enzymy tvořené žlázami v žaludku a ústech a vzniklou tekutou směs pak vpraví do otevřené buňky plástve. Teď stojí nad plnou buňkou a víří křídly, aby urychlila odpařování vody ze vzniklé směsi. Nektar musí obsahovat méně než 18% vody, pak se z něj stane med. Lidé mají z tvrdé práce včel nemalý prospěch. V dávných dobách si lidé vážili medu hlavně proto, že byl pro mnohé jediným dostupným sladidlem. Zlatý, sladký sirup byl opředen mnoha mýty a legendami. V Egyptě se věřilo, že první včela vznikla ze slzy boha slunce Ra. Podle jedné řecké báje se zase novorozený Zeus ukryl před svým ukrutným otcem v jeskyni plné svatých včel, které ho živili svým medem a chránili před vetřelci. Bezpočet zmínek o medu najdeme také v Bibli a v Koránu. Jeho 16. kapitola nese název Včela. Nastalo léto, ale úlu, kde žije June, se nedaří dobře. S novou královnou není něco v pořádku. Neklade totiž dost vajíček. Dělnice se začínají bouřit. Tohle se nestává často. Dělnice obklopily v hustém houfu nemocnou královnu a vyhazují ji z úlu. Královna je doslova svržena. To, že se včely zbavily staré královny, znamená, že si budou muset vychovat novou. Jak je vidět, včelí panovnice nemá své postavení vůbec jisté.
Poté, co se včely zbavily nemocné královny, vracejí se ke svým povinnostem. Jen June si právě dává přestávku. June, stejně jako většina ostatních dělnic, tráví většinu času odpočinkem. Přirovnání pilný jako včelka není tedy vždy tak docela na místě. Avšak všechny tyhle odpočívající včely mají důležitý úkol. Slouží jako záložní pohotovostní jednotka, schopná reagovat v krizových situacích, jako je náhlá změna teploty, napadení cizobasníky, nepřáteli či nemoc. Nebo třeba v případě objevení nového, zvlášť vydatného zdroje nektaru. June zatím strávila většinu života v úlu na plástvích. Včelí plástev je jedním z důkazů zázračných stavitelských schopností hmyzu. Nejdříve dělnice 5 až 15 dnů vylučují vosk, který se jim tvoří ve zvláštních žlázách na spodní straně zadečku. Šupinky vosku pak žvíkají a slepují z nich jednotlivé buňky. Šestiúhelníkový tvar buněk je v říši společenského hmyzu poměrně běžný. V případě včel umožňuje umístění co největšího počtu buněk na danou plochu. Plástve jsou budovány s udivující přesností, jsou překvapivě pevné. 1 kilogram plástve unese až 22 kilogramů medu. Ve věku kolem 21 dnů začíná June plnit svou první povinnost mimo úl – hlídání. Úkolem hlídky je chránit úl před nepřáteli, to znamená i poznat všechny členky svého společenství, protože hlídka musí vědět, má-li před sebou přítele či nepřítele. Vetřelcům se může podařit proniknout do cizího úlu, jen když nesou slušný náklad pilu nebo nektaru. June se právě vrhá na cizinku, která žádné dary nepřinesla. June se s vetřelkyní pevně drží, převalují se, koušou a přetahují. Souboj skončil. June se vrací na stanoviště, zatímco přemožená vetřelkyně prchá. Při zápase June nepoužila žihadlo. To zůstává jako poslední možnost obrany. Žihadlo je nejmocnější včelí zbraní. Když včela dělnice bodne, dopředu směřující štětinky po stranách se ohnou a žihadlo snadno pronikne do kůže. Poté štětinky zabrání vytažení zabodnutého žihadla z rány. Když včela odskočí, vytrhne si spolu s žihadlem i část vnitřností. Žihadlo pak ještě samo pumpuje do rány jed po dobu 30 až 60 vteřin. Přitom se aktivují žlázy, které vydávají poplašný signál vybízející k útoku i ostatní včely. Použitím žihadla se včela smrtelně zraní. Výhodou ztráty žihadla je, že jediná včela tak může uvolnit velkou dávku jedu. V případě početné kolonie včel je pak jejich společná obrana velmi účinná. Zahnání nebezpečného vetřelce za ztrátu několika dělnic stojí. Včely musí počítat ještě s mnoha dalšími nepřáteli, než jsou vetřelci z jiných úlů. Hnízda a úly amerických včel často ničí medvěd baribal, ale překvapivě ne ani tak kvůli medu, jako kvůli larvám bohatým na bílkoviny.
Mladý, ještě neskušený Baribal právě prohlíží úl vedle toho, v kterém bydlí June. Naštěstí pro včely uvnitř, ale zřejmě neví, co to vlastně objevil. Úly lákají i další nepřátele, jako jsou například skunkové, kteří požírají i samotné včely. K nepřátelům včel patří také hmyz. Například mravenci pořádají loupeživé výpravy do úlů nebo přepadají osamocené, oslabené včely. Některé vetřelce včely dokážou zahnat, jiné, jako tuhle polní myš, rovnou zabijí. Ale největší nebezpečí hrozí včelám z Junina úlu od mnohem záludnějších nepřátel, než jsou medvědi, skunkové nebo hlodavci. Jednou z největších pohrom, jaká včely medonosné v poslední době potkala, je invaze roztočů rodu Varroa. Ti napadají larvy i dospělé včely a živí se jejich tělními tekutinami. Evropské včely, jako je Junino společenství, nedokážou přítomnost těchto nebezpečných vetřelců včas odhalit a jsou jim vydány na milost a nemilost. Roztoči Varroa napadly většinu včelstev v Evropě a Severní Americe a včelaři museli používat drahé chemické přípravky a složité metody, aby svá včelstva udrželi při životě. June má štěstí. Jejímu včelaři se podařilo udržet roztoče pod kontrolou, alespoň prozatím. Dvacátý třetí den svého krátkého života vyšla June ven z úlu až na římsu před vchodem. Opatrně došla až k jejímu okraji a vzlétla. Právě dosáhla vrcholu ve své kariéře včelidělnice. Stala se sběračkou a letí pro svůj úl sbírat pyl a nektar. Je to možná nejdůležitější úkol v jejím životě, neboť včely získávají z květů rostlin veškerou potravu. Nektar, který včely většinou přetvářejí na med, je jim zdrojem energie a pyl zase dodává jejich tělu bílkoviny, vitamíny a minerální látky. Jako sběračka teď June podniká daleké výlety, aby svým sestrám přinesla dostatek zásob. Ačkoliv včely sami dokáží uletět denně několik kilometrů, člověk je přestěhoval i tam, kam by je jejich křídla nikdy nedonesla. Rozšiřování včely medonosné mimo území Evropy a Afriky začalo počátkem 17. století, kdy byly první úly dopraveny na Bermudy. Včelám se tam velmi dařilo. V roce 1622 dorazila včela medonosná do Severní Ameriky, a to sice na palubách britských lodí přivážejících první osadníky do Virginie. Jak zde v následujících letech rostl počet obyvatel, množily se i včely. Když se pak evropští osadníci začali stěhovat dál, na západ kontinentu, brali si včelí úly samozřejmě sebou. Ne každý Američan však měl ze včel radost. Pro indiány byly včely poletující nad prérií neklamným důkazem, že bílí vetřelci nemohou být daleko, proto jim začali říkat mouchy bílého muže. V Severní Americe se včelám dařilo. Většina včelařů chovala evropské včely. Až v posledních 20 letech se zde objevily nové cizí včely, které se začaly rychle šířit. Včely africké. Africké včely byly ve Spojených státech poprvé pozorovány před více než 10 lety na území jihovýchodního Texasu. Na půdě Texaské akademie věd v místnosti vyhrazené pro střední školy mají studenti možnost pozorovat včely a život v úlu přímo ve třídě. Okay, the bees do two dances, or they actually do several dances, but the ones we're focusing right now is the round dance and the waggle dance. Tady vedle sebe žijí kolonie afrických a evropských včel. Protože úly mají skleněné stěny, je vidět všechno, co se děje uvnitř.
Texasu kvetou rostliny po celý rok a tak evropské i africké včely průzkumnice co chvíli tančí, aby sdělili svým sestrám, kde objevili nektar. Tahle včela provádí krouživé pohyby zadečkem, čímž svým družkám sděluje, že našla vydatný zdroj nektaru a vybízí je, aby ji následovali. Včela tančící na svislé plástvi vždy krátce popoběhne a energicky přitom zatřese celým tělem. Úhel mezi dráhou jejího pohybu a pomyslnou svislou čárou odpovídá úhlu mezi postavením slunce a zdrojem nektaru. Na konci každého rovného popoběhnutí se včela otočí určitým směrem a pak se po obloukové dráze vrátí na místo, odkud vyrazila. Následuje další krátký běh a další půlkruhová otáčka zpět opačným směrem. Doba, po kterou včela vydává bzučivé zvuky, intenzita třesení a délka dráhy pohybu napoví ostatním dělnicím vzdálenost zdroje nektaru a jeho kvalitu. Jistě není nijak překvapující, že blízce příbuzné evropské a americké včely používají velmi podobné vyjadřovací prostředky. Africké včely byly vysazeny v Brazílii v roce 1956, aby pomohly zvýšit výrobu medu. V brazilských pralesích však rychle zdivočely, skřížily se s evropskými včelami a vznikly takzvané včely brazilské. Brazilské včely vypadají podobně jako jejich evropské příbuzné, ale v jejich chování je jeden podstatný rozdíl. Brazilské včely mají údajně na svědomí smrt několika lidí, proto se jim také říká zabijácké včely. Brazilské včely totiž útočí při sebemenším podnětu ve větším množství a delší dobu než včely evropské. Toto neobvykle agresivní chování je zřejmě důsledkem přizpůsobení se prostředí v Africe, kde včelám hrozí větší nebezpečí. Vyrušené nebo ohrožené osazenstvo úlu reaguje velmi rychle. Včely se vrhají na každý pohybující se předmět. Při bodání se soustředují na tmavá místa na těle vetřelce, jako jsou oči, nozdry, tlama a uši. Tyhle včely opravdu vypadají, že mají hodně špatnou náladu. Ve srovnání se svými sestřenicemi z Brazílie vypadají evropské včely ospale. Jsme zpátky v našem úlu. June si lebedí v paprscích slunce koncem léta. Pomalu stárne. Přišla na svět uprostřed léta a teď je jí 40 dnů. Kdyby se bývala narodila na jaře nebo na podzim, mohla by žít 2krát déle. Naproti tomu její matka, královna, žije obvykle 2 až 3 roky, někdy i déle. Koncem léta začínají včelaři v úlech sbírat med. Nejdříve několika oblaky kouře včely sklidní a sběr pak může začít. V moderních úlech je sbírání medu poměrně snadné, ale nebylo tomu tak vždy. Ve starých úlech přichycovaly včely plástve na střechu a stěny úlu. Když chtěl včelař plástev vyjmout, musel ulomit nebo odříznout vosk, kterým byla přichycena, což byla namáhavá a časově náročná práce. Tvar úlů nedoznával žádných zásadnějších změn až do revolučního kroku v roce 1851, kdy americký včelař reverend Lorenzo Langstroth zavedl výjimatelné plástové rámy. Podobné rámy se používaly už dříve, ale včely bez ohledu na tvar úlu stále přichycovaly plásty na jeho stěny, takže k vyjmutí rámů bylo stále nutné odřezávat je od stěn.
Langstroth proto uspořádal rámy tak, že byly od sebe i od stěn vzdáleny jen něco přes centimetr. Právě takovou vzdálenost včely potřebují, aby tudy prošly a do takového prostoru už proto nepřidají vlastní plástve. Byla to vskutku geniální inovace. Díky nadšencům, jako byl reverend Langstroth, se z někdejšího koníčka stalo obrovské, až téměř průmyslové odvětví s obratem mnoha milionů dolarů. Velké včelařské společnosti vlastní 10 000 úlů. Vosk a med z rámů odstraňují stroje. Současný produktivní úl poskytuje až 160 kg medu za sezónu a většina tradičních včelařských zemí počítá svou produkci v desítkách tisíc tun. Včely se vždy snaží udržovat si v úlu určité množství medu navíc. To slouží jako zásoba na horší časy, kdy nekvetou rostliny a hlavně na zimu. Včelaři se tím, že včelám brání v rojení a poskytují jim velký prostor, snaží June pilně sbírá pyl a nektar z květů rostlin. Ona a její družky hrají velmi významnou úlohu také při opylování. Opylování je pro rostliny životně důležitá záležitost. Ovocné stromy a mnoho dalších kulturních rostlin spoléhá při opylování právě na včely. Nebýt jich, nebylo by ani plodů. Když June sbírá pyl a nektar z květů, pylová zrnka ulpívají na chloupcích jejího těla a jsou pak přenášena z jedné rostliny na další. Pyl je pro rostliny totéž, co pro savce sperma. Aby rostlina mohla vykvést a vytvořit plody, musí být opylena. Umístěním úlů na několik týdnů doprostřed kvetoucích ovocných sadů nebo polí si pěstitelé zajišťují bohatou úrodu. June přináší do úlu vydatný náklad pylu v košíčkách na zadních nohou. Končí další letní den a nastává noc. Sousedky June jsou nakládány na auto, aby byly přestěhovány k dalšímu sadu nebo poli. Úly se stěhují vždy v noci, kdy je chladněji a včely jsou proto méně aktivní. Podle přibližných odhadů pochází více než třetina jídla spotřebovaného v Severní Americe z rostlin, které opylují právě včely. Zemědělská výroba ve vyspělých zemích do značné míry spoléhá na pomoc tohoto drobného hmyzu. Zájem člověka včelám všeobecně prospívá. Dopravili jsme včely na všechny kontinenty a chráníme je před cizopasníky i nemocemi. První podzimní mrazíky jsou předzvěstí smutného osudu trubců z Junina úlu. Poslední květy, kvetoucí ještě koncem podzimu, byly spáleny mrazem a jak se zásoby nektaru tenčí, jsou trubci vyhnáni ven z úlu.
June a její sestry se perou s velkým trubcem, který se nechce smířit se svým osudem. Protože trubci v úlu nepracují, jsou teď postradatelní. Přes zimu by jen užírali společné zásoby. Na jaře, až bude venku dostatek potravy, si kolonie vychová nové trubce. Na podzim je med nashromážděný v úlech silným pokušením. Tento podzim není Junin rod tak silný, jak by měl být. Rojení a výměna královny přerušily odchov larev a tím pádem se narodilo méně dělnic. Na úl obývaný oslabeným společenstvím si teď brousí zuby lupiči. Je poměrně běžné, že jedna včelí kolonie oloupí druhou o zásoby medu, zejména pokud je ona druhá nějak oslabena. Ke krádežím dochází hlavně v době, kdy jsou zásoby medu největší. June už je stará. Žila déle než většina dělnic, ale dosud může létat i bojovat. Lupiči už krouží kolem úlu. Přežití jeho obyvatelek teď závisí na June a jejich sestrách. Jestliže útočníci zvítězí, June a její sestry mohou přijít o všechny zásoby medu. V tom případě by nepřežili zimu. Bitva o med je v plném proudu. Včely spolu bojují na život a na smrt. Jak rychle boj začal, tak rychle skončil. Bitevní pole teď skýtá smutný pohled na oběti na obou stranách. June a její rod zahnali lupiče a zachránili své zásoby. June patří k těm, kdo přinesli největší oběť. Položila svůj život za život kolonie. Pomohla své kolonii přežít rojení, letní vedra, výměnu královny i útoky nepřátel. Ale její oběť by byla marná, kdyby kolonie nevyhrála ještě nad nepřítelem nejkrutějším, nad zimou. Včely medonosné před zimou neprchají do teplých krajů ani nehibernují. Zimním mrazům čelí jen tím, že se v úlu zhluknou těsně k sobě. Včely se semknou tak těsně, že utvoří jeden velký hrozen. Na jeho povrchu jsou dělnice, které chrání volnější jádro tvořené dalšími dělnicemi a hlavně královnou. Dělnice na povrchu působí jako izolační vrstva udržující jádro v teple. Včely uprostřed vytvářejí teplo chvěním létacích svalů. Energii k tomu získávají z medu nashromážděného právě za tímto účelem. Celý hrozen je v pohybu. Včely, které na povrchu příliš prochladnou, přecházejí ke středu a jejich místa zaujmou družky, které se doteď zahřívaly uvnitř. Žádná včela by nepřežila zimu o samotě. I tak jich mnoho zahyne zimou a hladem. Společně však dokáží uprostřed hroznu udržet teplotu, která nikdy neklesá pod 13 stupňů Celsia. Junino společenství, oslabené výměnou královny a podzimním bojem, bude se zimou muset těžce bojovat. Jestliže je včel příliš málo, nestačí udržet potřebnou teplotu, ani když se zhluknou do trsu. Naštěstí byla tentokrát zima mírná. Je první teplý den. Juniny družky jsou zesláblé, ale živé. Dokázali to, přežili zimu. June se neobětovala nadarmo.
kolonii čeká další léto. I ona k tomu vloni přispěla svým dílem. Také díky ní se zde mohou začít odehrávat miliony dalších příběhů. V českém znění Jiří Ptáčník. Překlad Tomáš Kapic. Zvuk Filip Maňhal. Produkce Soňa Senftová, Ivana Prejdová. Dialogy a režie českého znění Magda Lancmanová. Českou verzi pořadu pro CET21 společnost s ručením omezeným v roce 2004 vyrobila Česká produkční 2000 AS.